Hodně emotivně, zejména druhý poločas dnešního utkání, prožíval domácí trenér Ondřej Smetana. Bylo to Ondřej tím, že Pardubice byly zatím nejlepší tým, proti kterému jste letos hráli? Já musím říct, že ano. A my jsme se tak i na ten zápas připravovali. Jsme věděli, že nás dneska čeká velmi těžký zápas, že možná fanoušci nebo veřejnost ty Pardubice podceňují, ale od nás musím říct fakt otevřeně, že si to nikdo nedovolil a měli jsme velký respekt k tomu soupeři a první poločas nebo vlastně celý zápas to dneska ukázal, že Pardubice nenáhodou prostě dlouhodobě předvádí slušné výkony nebo kvalitní výkony a dávají góly a za mě je to velmi, velmi perspektivní tým, nebo je tam spoustu perspektivních hráčů a já si dneska cením, nebo já sám jsem byl celý den jako nervóznější a já jsem byl napjatý z toho zápasu a měl jsem z toho obavy, to se přiznám a musím si, nebo cením si té reakce toho týmu prostě na ten vyrovnávací gól a i toho přístupu, že jsme věděli, že to dneska musíme odřít, odpracovat, že musíme být trpěliví, to se taky ten poločas, prostě jsme ho museli odpracovat a druhý poločas už jsme byli lepší, si myslím, a za těma gólama jsme šli, takže reakce toho týmu na ten gól, to musím dneska ocenit a i střídající hráče, že prostě drželi nebo ještě i zvedli tu kvalitu a to musím vystihnout. Tak. I proto jste tak emotivně prožíval ty nevydařené breaky. Co vám vadilo víc? To, že ten break jste nedotáhli ani do zakončení? A nebo potom ta velká díra a vlastně kontraúder Pardubic? Tak oboje. My jsme dneska věděli, že musíme mít dobrou reakci po té ztrátě, že ty Pardubice jsou velmi silný tým v tom přechodu po zisku a naopak i jsou schopni ty druhé míče v té defenzivě dobírat. A to nám přesně ten první poločas dělalo problémy. A myslím si, že jsme se v tom zlepšili, druhý poločas jsme měli lepší pohyb než Pardubice a díky tomu jsme se dostávali ještě do více šancí a ten zápas jsme vyhráli. Když jsem viděl dnes vaši lavičku náhradníků, tomu zranění Buchta, mimo nominaci Tomáš Zajíc, máte vysněný tým k dispozici? Takhle, Messi odešel pryč samozřejmě. To je tak těžká otázka, na kterou bych mohl odpovídat samozřejmě dlouho, ale my jsme to říkali už před sezonou, že si myslím, že máme kvalitní tým, že jsme rádi, že máme tady ty hráče a že chceme s nima pracovat, že chceme být s nima úspěšní, takže to se nic nezměnilo, to jsme řekli.